Proč si vybrat kurz Access Bars a co se na něm naučíš? Prvně bych chtěla říct, co je to vůbec technika Access Bars a jak já sama jsem se k ní dostala. Já sama jsem se na první kurz Access Bars dostala před 6 lety a i když jsem vůbec nevěděla, co mě na kurzu čeká, tak jsem přesto na ten kurz jela. A dodnes jsem za to velmi vděčná, protože jsem se tam naučila nástroje, které využívám v každodenním životě. A kdybych měla vlastně říct, co je to ta technika Access Bars, tak úplně jednoduše, kdybych to měla říct, tak je to vlastně technika, kde se naučíte spouštět bársy, což je taková specifická energie, která se spouští na 32 bodech na hlavě. A jak to vlastně v praxi vypadá? Vypadá to tak, že vy třeba, když máte klienta nebo někoho klidně z rodiny, to nemusí být ani klient, někdo se tím i může živit po prvním kurzu, a někdo třeba to má jenom proto, aby si prostě zlepšoval život každý den a využívá to jenom v rámci třeba rodiny nebo někdo jenom pro sebe. A funguje to tak, že vlastně vy si lehnete na lehátko a ten človíček, který vám spouští bársy, se jemně dotýká vaší hlavy. Přesně 32 bodů na hlavě. Každé ty body vlastně zobrazují nebo jsou pro určitou oblast života a člověk během toho zrelaxuje. Takže když třeba přijde ke mně klient na sezení Access Bars, tak já ho položím na lehátko, je oblečený, přikryju ho dekou a vlastně jemně se mu dotýkám hlavy. Většina klientů během vlastně toho sezení nebo ležení, které trvá 45 minut až 60 minut, tak většina těchto klientů usne u toho nebo zrelaxuje. Dostane se do stavu, kdy vlastně úplně vypne hlavu. A funguje to vlastně tak, že během toho spouštění těch bársů my se zbavujeme všech těch myšlenek, emocí, nefunkčních vzorců, které jsme si uložili do hlavičky, jak jsme byli malí a vlastně celý život si je ukládáme. A během tohoto sezení se vlastně uvolňují všechny tyhle negativní, já nevím, jestli mám říct programy, nebo spíš myšlenky a přesvědčení. A stane se to, že vlastně ten človíček úplně zrelaxuje. Přirovnala bych to asi jakože jedno sezení Access Bars je, jak kdybyste 6 hodin v kuse meditovali. Úžasné na tom je, že to funguje i pro velmi praktické a pragmatické lidi, chlapy, kteří třeba mají problém meditovat, protože neumí úplně vypnout myšlenky, tak při bársech je vypne úplně každý. Když se to sezení opakuje, tak s každým sezením vy se cítíte víc v pohodě, víc vyrelaxovaní, začíná se vám v životě dařit a vy se otvíráte úplně novým možnostem. Je třeba v oblastech, které se vám nedaří. Třeba někdo to má v partnerství, někdo to má třeba s penězi, někdo to má s prací. Prostě každý človíček to má někde jinde. Takže tím, že se uvolní ty přesvědčení, tak ten člověk se otevře úplně novým možnostem a vlastně pozitivním změnám v životě. Co mě konkrétně bársy přinesly do života, je to, že já jsem odešla díky téhle technice a to přesně jsem si hned teda vybrala kurz, já jsem nešla ani na sezení, já jsem hned chtěla jako hodně, takže jsem si vybrala Bars kurz, kde se všechno tady tohle učí a já díky vlastně tomuto Bars kurzu a tím, že jsem se naučila spouštět bársy, ale taky
tím, že jsem se naučila spoustu praktických nástrojů, které využívám vlastně každý den a naučíte se je taky i na kurzu. Naučila jsem se je já na kurzu. Tak vlastně díky tomu jsem dokázala odejít z nefunkčního vztahu a velmi rychle jsem si našla nového přítele. Ale taky se mi začalo mnohem víc dařit. Vydělávám mnohem víc peněz, než jsem vydělávala kdysi a dokonce jsem zrekonstruovala i dům a koupila si vysněné auto. Ale hlavně, co vnímám, že mám daleko větší pohodu, nadhled v životě, radost a opravdu, že si ten život užívám, že nepřežívám ze dne na den, netrápím se dny, týdny, měsíce ničím, ale prostě díky tomu, že mi do života přišla tahle technika Access Bars, tak díky tomu velmi rychle se dokážu z takových třeba smutných dní dostat, řekla bych dneska už fakt jako do pár minut nebo hodin se vlastně dokážu sama díky těmto nástrojům dostat do radosti, do lehkosti a otvírám se novým možnostem v životě. Takže pokud byste se tuhle techniku chtěli naučit i vy, tak vás zvu na kurz Access Bars. A pokud byste si chtěli vybrat kurz Access Bars se mnou, tak můžete buď dělám kurzy v Krmelíně v mém domečku, v Krmelíně u Ostravy a teď tam mám vypsaný kurz 11.1.2025 a budou další vypsané, určitě vypíšu další. Takže pokud byste se chtěli tohle opravdu měnící životy měnící techniku naučit, tak můžete se klidně přihlásit na tento kurz a pokud byste chtěli nějaký jiný termín nebo třeba jiné místo, uvažuji, že udělám i Bars kurz v Praze, tak se o něj klidně napište přes můj formulář kontaktní, anebo mi klidně zavolejte a mé kontaktní údaje jsou na stránkách www.darina.care a nebo klidně, když napíšete Darina Lančová, tak vám vlastně vědou moje stránky Darina Care, kde najdete formulář, popřípadě se přímo můžete objednat na vypsaný kurz. Určitě vám to doporučuji, protože co když vždycky je možnost mít v životě mnohem víc, než máte teď. A jediné, co k tomu je třeba odvaha, prostě něco udělat jinak, protože jak je známá definice šílenství, dělat stále stejné věci a očekávat jiný výsledek, tak to prostě tak je. To je jedna z definic šílenství. Takže pokud byste měli odvahu cokoliv v životě změnit, co už pro vás, a chtěli byste cokoliv v životě změnit, co už pro vás nefunguje, tak můžu říct, že mě osobně Access Bars změnil život a určitě změní i vám, když se ho vyberete. Mějte se moc krásně. Ahoj.